poznáš tohoto člověka, znala jsi ho? Stoprocentně jsi ho znala. Byly prováděny výzkumem v katastru Držovic. Dále staré faksmilie starých obecních listin, starou faksmilii zvané zdíkovy listiny, faksmilii veduty města Prostějova v pozadí vyobrazenou psí Držovice, tisky nejstarších zápisů stavovských listin, indikační mapu z roku 1873, urbář, lánové rejstříky, matriku a rektifikační akta. Velkou zajímavost pro vás připravila paní Volnerová, a to takzvaný rodokmen domů a nejstarších žijících rodů Držovic. A co ještě můžeme na výstavě vidět, jsou souhrnně zpracované sakrální stavby, které se nacházejí na katastru Držovic a i ty, které už v Držovicích nestojí, které byly zbořeny. A také vám chceme prezentovat studii školy, kterou by obec ráda zde obnovila. A nyní můžeme si připít 880 letům výročí první písemné zmínky a přeji vám, abychom každý z nás skrze dotek minulosti uvědomil si svou přítomnost, identitu a své kořeny.